Hlavním cílem tohoto projektu bylo, aby se žáci naučili spolupracovat, což se také povedlo. Díky našemu projektu žáci poznali nás, zástupce žákovského parlamentu a také poznali ostatní žáky této školy. Projekt probíhá bez komplikací, organizace byla náročná, ale stálo to za to. Vánoční výměnu hrál první i druhý stupeň, kromě prvního ročníku, který fandil společně s ostatními žáky. A výherci dostali čokoládový dort. Toto vánoční výměnu jsme si všichni zpříjemnili před vánoční čas a zkrátili čekání na Ježíška.